Jdem na to stejné místo. Ano, začínáme z levlevce. To bude hodro. No tak to vůbec. Ale minulou hru tam byl taky. Nebyl. To jsme Byl? Od tam tu jsme letěli takhle. Tak jdeme třeba... Kam jdeme? A ne, já bych to změnil, já bych šel do City možná. To je... Do City? Jo, to je... Takže lidi jdeme do City. Předtím jsme šli... Jdeme do Utopie. Do... Tejhev. K obchůdku malým jsme šli. Do Tejhev. Nedá říct obchůdek. Ale jsou sem lidi, jo? Mám setku. Vojto, Full damage. zrovna teď na začátku, jo. Pojď, já jdu semka, já jsem tady úplně sám. Zrovna na začátku. No, ono, já jsem naplně ze hrametýho. Já buď si ve sklepě. Protože, no nič. Co se dostal? Nikdo nejde, neslyším nic. To je taky, no. Chceš ganu? Tak tady. Já mám. Jo. A někdy už střílí, jo? A to nám je jedno, pojď se na lutě. Vidím. Dostal spray, ber Brox. Já potřebuju broky. Já jdu zkusit dům. Potřeba náboje do SMGčka. Máš nějaký? No mám, ale já jich mám málo hodně, proto víš. Hance, kdyby si našel takový stoupovací. Co? No já nevím, jak se to jmenuje. Hej, my už máme dobrý level, ty hovo. No tak jen to se diví, když zabijeme. Skoro nikoho jsme nezabili. Jednoho člověka. Jo, teď docela tady lutím, tady jsou hodně do SMGčka náboje. Hej, když tak mi dávej tady tyhle zbraně, jo, jestli najdeš. Tady tu zbraň. Jo, tak tu nemám. A ještě takovou tu AR-kostouku vlastně. Máš lidi? Ne, já jsem jenom omyla postavil. Jsem si chtěl přebít ten jeden náboj. Hej, ale je to hezký ta utopiace, ty lidi. No, ono to mohli sem něco dát. Ale ono to vypadá jako Pleasant Park. Jo, dávej mi když tak ještě tady tohle stojí, jo, a jako. Kroky? Já ti dám míčko, jo. Díku, míčko tam máš. No? Míčko tam máš. To mě nezajímá, Sbírám tady metky. mám fajty. Ti pomám. Nebo dáváš. Dead. Nice. Ty vole, co to je tady za... Letí sem něco. Já bych šel potom semkas. Já to jako na to, co se nemá tam psovat. Dejme broky, já mám jen 7. Minčko si dej. Já vezmu medkit. Chceš, mám 3 medkity, tady něco. Ne, já nepotřebuju už. Ne? Ok, no. Já jsem neměl plno a dobrá. Co tam bylo? Už baby. Slurpy, já si tady dám barely. Pojď sem. Pojď sem. Pojď kůr. Jsou tu mňaminky 3. To ti akorát vystačí. 3 mňamky. Máme plný. Vojto? No. Hej, máš místo na jeden medkit, že bych ti když tak dal? Nemám. Já mám 3. 2 bigy, já mám. Mám 2 bigy. No, Já jsem nechtěl použít. A spray? Jo? Já vezmu spray. Já jsem ho měl, já jsem ho potom využil.
neboj to, hele, já beru na dobrý bílej a ty vem na jako na, jak se to jmenuje? Já beru na Fotky bílej. by se hodily, jako, ale... Piga jsem dostal. Jo, hodíš mi ho? Nemůžu, mám to nejde. Nebo dobrá, máš ho tam. Vem ho. Tady u té cápky, ona tě ho dá podle mě taky. Jo, ale proč mít víc, víš co? Když tak nechám, kdyby se sem dojela zóna. Pojď, děda. Jo. Je mi krásnou korvetu. A ti kašlu na korvetu, já mám tohle. Počkej, ty si jo, aha, máš ještě šep 5, viděl to. Já jsem OG. Ne, kašleme na fajty, jedeme na označení. Wow! Kde jsou? Mě šutili. Já po mě taky z té hory někde. Tak kašlem, jedeme na Já padám dolů. Ne. Tohle to má hodně solidní, protože mě to stihlo zabrzdit. Já jsem si dal ten míčko středu. Šutr. Já jsem jumpnul po šutru, jinak bych letěl dolů. Tam já ti říkám, že ty s tou korvetou se nezastavitelné. U mě lidi. Trhej. Se vyšutit z dálky. Ne, já jsem omylem sejmul ty pavouky a já jsem myslel, že to jsou lidi, ono ti to ukazuje ty hámka, že jo? Jo, no. Ty vole, já jsem se dělal taky, jak jsem slyšel ten motor, že za mnou někdo jede. Ale pozor, tady budou teď ty. Chat your hello, vole. Které jsou ty hajzlové? Máš tu biga. Můžu proxnout? Jo, mám. To je rakeťák, aha. Ale rakeťák je dobrý, ten se vám, že když tak by si měl místo. Mám místo, ale dej mi rakety. Nemám. No tak. Já mám strašně malinka nábojů. Já nepotřebuju. Já jich mám hodně časta, jdu pro ní, jo. Jo, já bych tady potřeboval tady ten medailnek, a ne, kde je. Tady, Já bych to byly šel ty, co jako po mně pobrát. šutili. Jo? Mě taky. Tak jdeme na tady ty vypadají, že jsou plní dlouho. Jsme mohli. Já mám jen jednu raketu, snad budou mít raketu. Ale ta jedna, když máš jeden náboj do rakety, to vystřelí totálně. 8 jich vystřelím, mám pocit, nebo 9. To máš něco jako proxnu normálně, prostě máš jeden prox, ale střelí ti to lepší. Dostal 16. Ty vole, ode mě dostal ten, co létá. Jo, jeden jsem letí. Beru. Hele, je tu spray. No já mám. To na pavouky tady. Nevím. Absolutně nevím. Zabil si ho? Nevím, koho myslíš. Jsou NPC. Jaký NPC? No jak nám utekl. Nezabil, on mi utek. On někam odletěl úplně pryč. Tak já jdu sem. Já jdu asi pro auto. Lidi před náma zdrhají každý. Teď si to nedomluvil. Potřeba tu modrou stoupovačku. Tady tuhle tu. Modrou skarpu nebo jakou? Tady tu. Nebo nejlépe v Mythic variant. Ammo box. To mě jdou po Šampuš. tváři. Jo?
tam vyřešit. Fajty, já bych tam šel, ty už se fajtí strašně dlouho. Nemůžou mít náboje už ani. Aha, tak to jsou ale medailons. Tak vystříme z dálky. Já bych šel sem. Já nemám rakeťák, ale... Já taky Ty vole, ty se toho nebojíš skákat. Nebo já nemám rakety. ne, prosím tě, neboj. Oni mají minigun. No. Tamhle další zdrhá. Ne, já jsem zabil toho jednoho. No, oni je tam teď jdou poškádlit, vole, čím jak vylítávají už ven. Týkají z toho. Oni se netrefujou do nás. A jede jim tam auto. Brm vám tam jede. Hele, To auto utíkají, jede no. na nás, vole. To auto jede na nás. Tak tady máme tady to. A pojď, jdeme. Hej, to auto nás chtělo sejmout. To No, auto pojď nás sem, chtělo pojď sem, pojď sem, sejmout. pojď sem. Budeme tady fajtit ze zhora. Sem? Jo, jo, jo. Hej, šel. ale že nás to auto chtělo sejmout. Jo, totálně. Vole se tak rozí. Hej, pojďte. Nemám Postavíme místo si čeho. ji tady. Pacha. Ty jsi blázen, kámo, já jsem myslel, že budeme v tajemní. Tajemní, vole. Tam jsou rakety, jo, tamhle, co jsem označil. Jo? Hm? Tady jsou, ne? Kolik ale, že jo? Tak já tam jdu. Jdi ode mě pryč, já mám šoku. Jo, tak mi pro ně dojdi. Jsi si jistý, že nebyl všechny. Pojď, vyber ty rakety a pojď sem. Jo, bebi ho. Pro, Nemám místo čeho. plus, Nemám. plus. Mám Já plný jsem- rakety. Tak co máš? Vyhoď pika. Pika vyhoď. Ne, já jdu tam k tobě. Já nevím, jak se tam k tobě dostanu. To bude problém. Tady přes tenhle. Tady je papík. Nahoru. Tady je Je? flusačka. Tady. Flusačka. Tady. Jak jedu, tak tady na té straně je flusačka. No nebo tak. Kámo, hej, ty si to postavil úplně blbě. Stavil ne. Chceš tam dojít ještě? Já tam jdu. Já chci volat. Počkej, milionci jdou tam. Milionci. Jo, vidím. To je co vole. Medalionci Jakhle. jsou u porte fotky, jo? A dost. To jsou moje věci. Bombarduj. Já už dostal sem. Já už dostal sem, jo? Já přebijím. Tu porte fotku si postavil úplně blbě, já ji hodím znova. Švih. Hej, já jsem dostal úplnej šut. Spamy. Co to je? Pojď nás šut 2 týmy. Hej, Kubíno, pojď sem. No jasně, šutí nás. Co to je? Co to je? Náš šutí 2 týmy. Pojď se schovat. Hej, náš šutí 2 týmy. Kámo, on je tady, on má málo, ale. Kašlu. Kámo, proč? Takže jdeme tam. Tam je medailon, jo? Jo, A kde je medailon? tam je. Dost lidí skáče už, tak je v pohodě. No, tak pojď. Ať máme dobrý. A někdo tam s náma jde, jo? Někdo tam s náma jde, míří tam. Jo. Ale co potřebuje ta nová brokovnice, jestli víš? Jo, a já bych
No, jdou tam s náma hodně lidí. Hodně, třeba 8. Tak jdeme bokem, já bych šel. Hej, tak holci medailon nevezmeme, no. Tak pojď sem. Ať to... Nebo je zabijeme ty medailoňáky. Taky umíme, tak ne? jo. A tady jsou taky tam, já bych... Půjdem tam, jo, jak jsem teď označil. Tam je nějaká... Tady je zlatá lokace. Co je zlatá lokace? A jo, počkej, jestli to nebude chapter 5 jedničky. Nebo já nevím teď mám jaký chapter, ale když tam měl zlatý, tak tam byly většinou drony. I ve 4 to tak bylo. Jo. Jo, drony. Hrál málo, jako, takže... Já jsem jí, to byl nejlepší season, co byla. Jo, tam měl chapter 5 list na... A oni se tam fajtí, Kamo, hej, tam je ale hrozně dobrý list, jdem sem, to dáme. Sem, já mám jen tohle. Já taky, máme stejné zbraně. No, já dobře. Tak se střelíme. Česta. Nice. A to vypadají, že budou boti. Jo, ale střílí strašně moc. Normální člověk by takhle rychle nešutil. Jsou to boti nebo jak? Utíkají někdo? Nevím, ale jdu pro drony, já na to kašlu. Tak ty seš vyžírka. Papu si vezmeš? Ne, to já nechci. Ale já jo. Dáme šampus, pojď sem, dáme šampus. Jo, já potřebuji tady tohle ARko, jo? Nebo já si dám pika, ty si dáš šampus. A tady máš šampus. Další dron tady letí. Tam jako vážně tam by musel spadnout. Tam za mě ty zlatý lokace se vyplatí nejvíc naha. Jo, ty mě to. Jako modrý hápek hodí fakt neskutečně moc. To jo, no. Já bych šel teď sem nahoru a zkusil bych nějak... Já chci stát píšičkama. OK. A? Mám hodně nábojů, ona tu je i snipa. Počkej. Já tu mám náboje do snipy, teda. Jo, tak to tady není já. To bychom ji našli. Co to je za továrnu? Jo, jo, počkej, to bylo minulý season jako za ranky. Nice, beru. Tady si mám A další. Tu hrajou milionci ty šachy. Ježiš, to nejde zničit tady ty stěny, to musíš projít. No, já vím o tom. Jsou Ty jsi špatný nehrál, stěny. viď? Minulou sezónu. Hrála, ale ne tolik. Kam jsem vešel? Pojď to? No. Jsem za mnou. Byla samoviňák. Já jsem vešel do obří džuzny a jsem tady. Jo? Tak víš co, já letím pryč. Tam. No tady jsem říkal, že jsem. No to je zblajné takhle. Je tahle. Brať. Můžu korunku. Ona je tam druhá. Tam Lidi nebo kdo? To lidi? Já jsem Tady máš rakeťák. Pas rakeťák. Pasa rakeťáke. Rakety mám, jdeme pryč. Ne, nejdem. Je tu spoustu lutů. Hele, ale máme korunku, to musíme vyhrát. Já chci korunkovej Já win. taky. Open. Můžu kartu? Já jsem kartu. Ježí, tady tady štvou tyhle píci s váčkama. To jsem byl já potom, jo. Jo, hej, kroky. Jo, vidím. Pap. Dead. Slyšel jsem korunku. A to nevím, jestli znamená, To že jsme jsi byli ho my, zabil. to jsme byli my dva. To dá, když někoho zabijem, někdo z nás zabije, tak to dá takové skovanéčku. Že
A on je, to je zlatý. No, já si beru ty shockwaves, jo? Jo, já jsem je tady ještě nějaký další vyhazoval. Ale kde už? Já si tady dám rakety. Pojď sem, vem mi rakety. Já mám full. Já taky. Mně se to automaticky sbírá, víš? Mně taky víš, co to znamená? Bombardování. Bombardino krokodilo! My těch raket máme 26. Jo, kolik máš? 13. Já mám 12, to je u mě maximálka. Ale tak já mám jednu, že jo, ještě v rakeťáku. Jo. A já mám full náboje všechny. Máš náboje do SMGčka? Do SMGčka? Nemám SMGčko. Tady, ty ho nemáš? Ne. Hej, já mám všechny náboje full. Já kromě brokovnice. Já taky kromě brokovnice, tak mám full. Já mám náboje do snipipade, rakety taky. Já už mám i full broky. Těch můžeš mít jenom 100 pade, že jo? A já mám 100 pade broky. Hej, Kubino, pojď za mnou, jo? Teda Brundo. To vystříhneš, to Kubíku. Jo. I tady ty mutanti někoho zabili. Imagine, bej tak špatně, jak ty zabili. Bej ty mutanti. Jsem mi ovladem. Pum do palice, pum do palice, pum do palice. Au. Oni se nemůžou dočkat. Mě tady štvou tyhle píky. Oni se nemůžou dočkat, až dostane další. Ještě do té hry. Jo, no. Oni prostě za tebou polezou, dokud ty jim nedáš palice. Jau. Lidi? Ne, oni, protože oni kam zalezou tam za tebou. To je blbý. Já jdu ničit tady ten nejvíc Já vím, kde je ještě jeden. Je tu ještě jeden. OK, no. Tady vzadu. Pomoc! Tady je ještě jeden, já jich to tam vzadu. Tak jestli mě budeš chránit, já ho zničím. Tak pojď na auto. Už tu nejsou. Vyřešen. Hele, zlatý to. Já nemám místo čeho. A náboje do broxu. Já mám půl. Jeď. Nechceš říčit? Jo, chci, tak... Hej, já chci být driver. No, kam jedem? Nevím, prostě jezdí, jo? Na označ. Označ si tady. Já bych na ně počkal v zóně, to někam na hydra. A tak už bych šel někam na haj. Tybo já si tady sbírám zlato. Já taky. A všichni jsem ti vyžral. Takže ty řídíš, víš? A tady jsou ještě 2 medaily. Kolik jich je? 3. Ne, tam s nima vevnitř fajtit fakt nebudu. Ne, já nechci, ale jako jenom označit. Nechceme jít sem dovnitř? Já bych šel jako do zóny. Já bych šel možná i tamhle. Tam odsud jsme tamhle z toho kopce jsme spolu stavěli tu skybase. My? No. Spolu. Ale mohli bychom třeba udělat skybasku, lidi, jestli byste to chtěli, jako challenge, skybase vyhrát. Třeba tady v tomto, jak se těží to zlato, tam je hodně železa a tak dál. A nebo něco jako, já nevím, třeba se rarity. Ano. Kdyby na to auto si jsem mohl přivést asi blíž. Já jsem brumík. Jo, sorry. Tak ty to budeš mít na hodně stříhání, ty vovou. Tam je? To vystřihnu, no. Velká černá klobáska tam je. Tak ty vystříhnu. To nemusíš. Hele, Brno. Friendly. Tamhle je velká černá klobáska. Tam jsou 2 osmičkový koule. Pod ním.
tamhle to je high ground hodně, ale já nevím, jak bychom tam odtamtud šli, víš co. Tamhle je skákač. Jo. Jdem. Ne, já bych tu zůstal, ale oni jsou tady, oni se přesunuli. Kam Já bych jdem? možná naběhl jim někam. No, No, tady počkej, není oni jdou. Máš něco skloupovacího? Mám. Vidíš je? Jo, Jedou tamhle v autě. auto. Zelený auto. Je. Když tak shiftuj, jsi úplně na otevřeném prostranství. Vidím. Jo? Jo, tamhle zajeli tam v zóně auto. Hele, tamhle, nahoře. No, ten medailon musí být tam. A oni, je tam sejme ta zóna, ale za chvilku. Hej, nechceme jet. Mám šutit? Jedem, nasedni. Jeď! Mám to. Ano, zakončili jsme to vinem. Doufám, že zanecháte odběr a like. Moc vám děkuju. Loučíme se s Brumíkem. Čau.